Ty vole, lavina vlevo. Kde? Tu. Kamo? Kamo, pojď dolů. Ať to šlape, jo? Zdravím, přátelé, u dalšího videa. Tentokrát je druhý pokus zimního, možná už jarního, podle kalendáře výstupu na Gerlachovský štít. A co se týče podmínek, tak 3 dny zpátky tam bylo tvrdo a šlo se tam pěkně vystoupat nahoru dolů. A včera předevčírem napadlo trošku sněhu. My jsme zjišťovali situaci u kluků u horské služby a u horských vůdců a ti říkali, že by to mělo dneska jít. Že by ty podmínky v té batizovské probě nemusely být úplně špatné. Tak já doufám, že to dneska půjde a nebudeme to otáčet jako minule. Ale kdyby náhodou, tak se samozřejmě nic neděje a nic nestane. A zkusíme to třeba do třetíce někdy jindy. Každopádně držte palce, jdem na to. Máme parťáka. Parťák Maťo. Odkud jsi? Dělnica. Jo? Z východu. Z východu. Jo. A tady jsi přijel jenom na Gerlach, nebo? Tak, přesně. Ano. A kolikrát jsi byl na Gerlachu? 7, 8, 9, krát. Jo, pěkné. A v zimě? V zimě asi 3krát. Tak jo, 2 hodiny máme za sebou. Jsme na Batizovském. Tím lauf a tím jedem, bomby. Tak už jsme nasadili mačky. Dali si cepíny. A šlapeme si to. Směr Batizovská proba. Jo. Jasné. Dobré. Tam se vám vezlo tu pár. Ty vole, já tež, a po ruce.
Máme to. Sice nám tady trošičku fučí, není úplně taková předpověď, jakou jsme si vysnili. Mám zmrzlé prsty. Ale super. Jsme nahoře. Teď jenom bezpečně dojít dolů. Co jdeme? Tak, scházíme v mlíku, ale zatím dobrý. Co ty tam máš? Lauf? Tady, jeden lauf, druhý lauf. Tak počkej. Třetí lauf. Bez laufu bych to ani nešel. Já jsem v laufu jako celý život, ale s laufem to nešlo lépe, víš. Jo, dobrá. Tak co kluci, ještě poslední dojmy z dnešního, z dnešní expedice. Jak dlouho už jdeme? A nevím, 8 hodin. Už jsem trošku toho, no matonka. Takže už to cítíš, ale nějak jsi spokojený, ne, že jsme to vyšli? Nadšený. Splnil jsem si to, co jsem chtěl, leželo mi to dlouho v hlavě. No a je to super. Ty už po několikáte na Gerlachu. Pajáda. Ale pokaždé super, že? Tak. Tak od dobrého pak jsem doma nebo. Díky. Tak kluci nám to pěkně zhrnuli. Ještě já přidám pár slov, i když už jsem mluvil dost. Počasí nevyšlo úplně dle představ, ale i tak je to vždycky skvělý pocit, když se podaří dosáhnout vrcholu, ale ještě lepší pocit, když se podaří dojít zpátky dolů k autu. Takže všechno se povedlo dneska. Jsem z toho nadšený docela, pro mě ty zimní výstupy nejsou úplně tak jednoduché jako v létě. Ti z vás, kteří mě sledují, tak ví, že v létě si tady po těch Tatrách pohybíhám trošičku jinak. Ale opravdu z toho sněhu, ledu, lavin mám velký respekt. Z té zimní turistiky mám velký respekt. A další důvod je, že na to nejsem zvyklý. Takže je to pro mě všechno poprvé. Všechno je to trénink, praxe, získávám zkušenosti. A uvidíme, kam nás to ještě zavede všude možně. Mějte se krásně, díky za pozornost. Čau.